Takže dneska budeme číst z Římanům 7. kapitoly, dokončíme 7. kapitolu listu Římanům. Než se teda do toho pustíme, tak předem říkám, procházíme teď list Římanům, procházíme teď konkrétně 7. kapitolu a máme před sebou posledních 5 veršů. A protože procházíme verš po verši Bibli nebo list Římanům teď, tak občas narazíme na věci, které se nám třeba nelíbějí, nebo věci, se kterými nesouhlasíme. Ale je to pořád Boží slovo. Je to pořád pravda. To je Boží slovo je svaté, Boží svaté je slovo je neměnné, to je, co je pravdivé. A nevybíráme si verše, které by se nám líbily. Ani já nebudu dneska říkat, jak Bůh vás všechny miluje, všechno je v pořádku, nemusíte nic řešit, jste dobrými lidmi, pokud tady jste, odškrtněte si to na kalendáři, byl jsem dneska ve sboru, všechno je v pořádku. Dneska to spíš bude opačné, ale k tomu se dostaneme. Postavíme se ke čtení Božího slova Římanům 7. kapitola, verše 21 až 25. Nalézám tedy tento zákon. Když chci činit dobro, je při mně zlo. Podle vnitřního člověka radostně souhlasím se zákonem Božím. Vidím však jiný zákon ve svých údech, který bojuje proti zákonu mé mysli a činí mě zajatcem zákona hříchu, jenže v mých údech. Já nešťastný člověk, kdo mne vysvobodí z těla této smrti? Bohu buď dík skrze Ježíše Krista, našeho Pána. Tak tedy tentýž já soumyslí sloužím jako otrok zákonu Božímu, ale svým tělem zákonu hříchu. Tolik těch posledních 5 veršů, můžete se posadit. Posledních 5 veršů k 7. kapitoly listu Římanům. Abych zase připomněl, o čem, kdo to vůbec píše, kde se nacházíme, zase píše to apoštol Pavel. A celý ten list Římanům je jedna z nejrealističtějších knih v Bibli, která se potýká vlastně s tím, jakcí my jsme. Někteří říkají, že list Římanům je kniha, která je hned po evangeliích, právě proto, nebo a po skutcích, právě protože to je tak důležitá kniha, právě proto, aby si čtenáři, když procházejí postupně Bibli, uvědomili, jak na tom vlastně jsme. Jak na tom vlastně jsme, třeba nám říká 4. kapitola, kde nám říká, že všichni jsou pod mocí hříchu, není spravedlivého, není ani jednoho, není kdo by rozuměl, není kdo by horlivě hledal Boha. Všichni se odchýlili a společně se stali nepotřebnými. Není kdo by činil dobro, není ani jeden. Tak to o nás přirozeně mluví list Římanům. Teď v 7. kapitole Pavel už mluví o tom, jak je to s věřícím, jak vypadá věřící, jaký je jeho vztah k hříchu. Pavel nám píše o sobě jako zkušený už věřící a říká nám, až potom, co zkoumáme Boží zákon, co známe Boží zákon, tak si uvědomujeme, jak daleko od Boha jsme. To je pravidlo Božího zákona. Když porovnáš svůj život, ať už jako věřící nebo nevěřící, se s Božím zákonem, tak vidíš, jak jsi daleko od Boha. Věřící si uvědomuje svůj hřích, věřící si uvědomuje, jak na tom je před Bohem a věřící také si uvědomuje svou potřebu napravovat svůj život a žít tak, jak Bůh chce. Jedno slovo, které se často opakuje v knize Římanům, je právě slovo zákon a hřích. A hřích je odpověď na to, i proč se dějí zlé věci třeba v tomto světě. Včera bylo 11. září. Všichni víme, co se stalo 11. září roku 2001, kdy teroristé napadli dvojčata v New Yorku. Tragédie, událost, já si to pamatuju, když jsme seděli u nás doma v obýváku a koukali jsme na to, tak
přestože mě bylo 6 nebo kolik, teď nevím, přibližně 6 let, tak stejně jsem tomu nerozuměl, co se děje, jestli to je jako film, na který koukáme, nebo jestli to jsou zprávy, a nerozuměl jsem tomu ani proč rodiče jsou, se tak bojí, nebo co se děje, jako sám jsem tomu nemohl rozumět, že to vlastně, co vidím na televizi, je skutečná událost, protože mi to přišlo, a celému světu to přišlo tak neskutečné, jako by to bylo z nějakého filmu, kde mimozemšťané útočí na svět, které jsme všichni viděli milionkrát. Ale proč se to událo? Proč se dějí takovéhle věci? Je zase kvůli hříchu, kvůli tomu, jací my jsme, kvůli tomu, jací všichni jsme, kvůli tomu, jaký tento svět je hříšný. A Pavel tady teď, abychom pokročili k tomu textu, Pavel mluví o tom, jaký je život věřícího, jaký je jeho vztah k hříchu. A důležitou věc, kterou je potřeba si uvědomit, je, že Pavel nám to píše jako věřící. Pavel už je věřící v tuto chvíli. Někteří totiž říkají, že tady, co Pavel píše v tuhle chvíli, je, že si připomíná to, jaký byl jeho život předtím, než se stal věřícím. Ale jsem přesvědčen pevně o tom, že Pavel píše jako věřící. Proč? Protože celý ten tón nebo celý ten čas je přítomný čas, nemluví o sobě v minulém čase a mluví o sobě v přítomném čase. Takže Pavel nám píše jako vyspělý křesťan a mluví nám o tom, jaký je jeho boj s hříchem. A je víc otevřený, než by asi kdokoliv z nás byl, kdybychom si řekli, že někdo bude číst to, co mi napíšem, nějakých 2000 let potom, co to napíšu, tak asi bychom se nezdíleli tolik, nebo nepsali bychom takové detaily, ale Pavel se vší upřímností, se veškerou otevřeností píše o tom, o sobě, o svém hříchu. Nevyvyšuje sebe, neukazuje na sebe, jak on je dobrý, jak je on zkušený, jak on je v pořádku. Naopak, on říká, podívejte, i já jako věřící jsem hříšný a i já jako věřící potřebuju Krista. Směřuje všechno ke Kristu. Takže teď ten dnešní text, čteme posledních 5 veršů a i dneska se bude opakovat to, co jsme četli minule, a připomenu třeba ty verše, ve kterých říká pořád to stejné. Takže na začátek verše 21 a 22. Pavel píše, nalézám tedy tento zákon. Když chci činit dobro, je při mě zlo. Podle vnitřního člověka radostně souhlasím se zákonem Božím. Zase je to opakování, co jsme četli minule 14. až 16. verš. Znovu to stejné říká, neboť víme, že zákon je duchovní, já však jsem tělesný, prodaný do otroctví hříchu. Nerozumím tomu, co dělám, vždyť nedělám to, co chci, nýbrž činím to, co nenávidím. Činím-li však to, co nechci, souhlasím se zákonem, že je dobrý. Abychom to teda rozmotali, co Pavel říká. Pavel říká, pokládám jako jedinou pravdu Boží zákon. Boží zákon je dobrý. Boží standard je dokonalý. Bůh je dokonalý, jeho zákon je dokonalý. Já chci činit, co je dobré, ale nedokážu to. Je při mě zlo. Já souhlasím s Božím zákonem, ale nedokážu to dělat. Nerozumím tomu, co dělám. Vždyť nedělám to, co chci, nýbrž činím to, co nenávidím. Hřeším pořád. Přestože jsem věřící, hřeším. A zase mluví o sobě v přítomném čase. Neříká to, co bylo. Neříkám, že při mně bylo zlo. Říká, je při mně. Je přítomný čas. Je při mně zlo. Zase v životě věřícího, spasení, že je někdo spasen, je událost, která je jedinečná. Je to jedna událost, kde je někdo spasený. Ale pak posvěcení, ten růst do podoby Krista, růst v Božím světle, to posvěcení je cesta na celý život. To neznamená, že věřící nevidí posun nebo postup.
ale u věřícího roste poznání hříchu a také touha potom překonávat hřích. Jako věřící, když čtu Boží slovo, čtu Bibli, tak si uvědomuji, že nejsem dobrý. Nejsem takový, jaký bych měl být. A proto toužím potom měnit svůj život. Toužím potom růst, toužím potom měnit to, co není dobré. Ale je to boj. Pavel říká, chci činit, co je dobré, ale je při mě zlo. Podle vnitřního člověka radostně souhlasím se zákonem Božím. 23. verš. Vidím však jiný zákon ve svých údech, který bojuje proti zákonu mé mysli a činí mě zajatcem zákona hříchu, jenž je v mých údech. Říká slovo bojuje. Bojuje. On neříká potička, on neříká nějaké pření, on říká boj. Jaký je boj? Jak probíhá válka? Je to často, když jsou dvě fronty, které proti sobě bojují, tak je to boj o každý metr území. Je to neustálý, vytrvalý, dnem i nocí se perou ty obě strany. A Pavel říká, přestože vidím, že Boží zákon je dobrý, přestože vidím, co je dobré, já bojuji sám se sebou. Chci dělat to, co je správné, ale nedokážu to. Konflikt, ten zákon konfliktu, který v něm je, říká, že já chci dělat dobro, činím však úplný opak. Je to jako loď, do které teče, kdy Pavel ucpe jednu díru, nebo my ucpeme jednu díru a jsme radujeme se, že z toho, že jsme se někam posunuli, ale neuvědomíme si, že teče zase v jiném místě. Potřeba zase se věnovat jinému místu života, v jiné oblasti. A jakmile zdoláme to nějak, tak je zase další oblast a je to neustálá, vytrvalé úsilí o to překonávat hřích. Znamená to, že Pavel ztratil spasení? Znamená to, že Pavel teď v něm panuje hřích? A nebo že by Pavel se vzdaloval od Krista? Ne. Jako jsem třeba říkal minule, ten příklad, kdy máme nějaký starý dům a ten dům koupí někdo nový. Vykoupí ten dům někdo nový. Patří někomu novému. A v tom domě ale, když koupí někdo starou nemovitost, starý dům, tak tam jsou staré malby, staré omítky, staré zdi, zarostlá zahrada, stará střecha, do které teče. A ten nový majitel musí na tom domě pracovat, teda, aby ten dům byl takovým, jakým on by chtěl, tak musí vyměnit střechu, musí měnit okna, vysekat trní na zahradě, posekat zahradu a tak dále a tak dále. Znamená to, že ten dům nepatří jemu? Ten dům má nového majitele a přestože má nového majitele, tak je v tom domě práce, je tam úsilí, které musí vynakládat a komukoliv patří dům, tak ví, že to není, že dokončím dům a je hotovo všechno, ale je to, jako v našem domě, už tam je práce 20 let a pořád tam je na dalších minimálně 20 let práce na to, aby ten dům byl takovým, jakým my bychom chtěli. Tam pořád neustále víc a víc, co by se dalo zlepšovat, nad čím by se dalo pracovat. Zpátky k Pavlovi. Znamená to teda, že Pavel není spasený, když takhle říká o sobě, že bojuje s hříchem? Není to tak. On vládu jeho života. Pavel patří Kristu. Já jsem Kristův. On je spasený, je věřící. Ale ta práce v něm, to, že bojuje s hříchem, to, že musí sebe měnit, tak je neustálý proces. Takže ten dům, nebo ten člověk, aby byl podobný tomu, jak, nebo ta paralela, kterou jsem chtěl zdůraznit na tom domě, je, že Bůh, máme Boží slovo. Boží slovo ne, aby nám
lichotilo, aby nám ukazovala, jak jsme dobří. Bible říká, Boží slovo je ostřejší než dvousečný meč. Když vezmeme meč, tak to není něco, co bychom si řekli, jo, to je něco na hlazení nebo něco, co nás povzbudí, ale Boží slovo jako meč ostře ukazuje důrazně, co je potřeba zlepšovat v našem životě, kde je potřeba růst, co není správného na nás. Bůh je ten dobrý, Bůh je správný, my nejsme správní. My jsme hříšní, Bible to říká, to je hřích a není kdo by ani přirozeně hledal, co je dobré. Není ve vás nic dobrého. A stejně tak i v nás, nebo Pavel se pořád potýká s hříchem. Pořád naráží na to, jakým on přirozeně je. On říká, vidím však jiný zákon ve svých údech, který bojuje proti zákonu mé mysli a činí mě zajatcem zákona hříchu, jenž je v mých údech. V mysli vím, co je správné, v mysli chápu, že Bůh je dobrý, že jeho zákon je dobrý, ale to, co dělám, to, co činím, na co myslím, kam chodím, to, co dělám, není správné, není dobré. Jsem jako bych byl zajatcem, činí mě zajatcem hříchu, jenže v mých údech. Takže zase i život věřícího, tady Pavel věřící, i život věřícího je takový, že se potýkáme s hříchem. A někdy si třeba řekneme, však se to nezlepšuje, není nic lepší. Čím víc poznávám Boží zákon, čím víc poznávám to světlo, tak tím víc si připadám, že jsem hříšný. Zase příklad, už je to pár let zpátky, kdy jsem natíral na zahradě a omylem jsem na sebe vylil barvu. Bylo to nehoda, ale řekl jsem si, dobře, tak jsem špinavý, tak jsem šel ke světlu se na to podívat, jak jsem špinavý, jak jsem zašpiněný. A čím blíž jsem byl k tomu světlu, tím víc jsem poznal, jak vlastně špinavý jsem, že to není jenom oblečení, ale že to mám i na hlavě, na obličeji. A když jsem koukal do zrcadla, když jsem přirovnával svůj život k tomu, co je čistota, řekněme, tak čím víc jsem to viděl, tím víc jsem poznal, jak jsem špinavý. A stejně pak tak Pavel říká, čím víc porovnávám svůj život s Božím zákonem, tím víc poznávám, kde potřebuju růst, tím víc poznávám, co je potřeba zlepšovat. A je to boj, je to válka ve mně. Ve mně se to pře. Neznamená to, že patřím ďáblu, neznamená to, že je ve mně dobro a zlo, jak jsem říkal minule, ten dualismus, kdy je třeba ten yin a yang, ta černá a bílá kapka, že pořád se pře dobro a zlo v někom. Buď patříme jednomu pánu, anebo druhému pánu. A když patříme Bohu, když jsme věřící, když jsme skutečně obrácení, tak pořád poznáváme, kde je potřeba růst, kde je potřeba se zlepšovat, ale neznamená to, že jsem ztratil Bož, nebo že Bůh ztratil nadvládu nad námi. Ta otázka, jestli jsem já ztratil spasení, by správně měla být položená, tak dokáže Ježíš ztratit někoho, za koho zemřel? A když položíme tu otázku takhle, tak porozumíme tomu, že to je absurdní. A je to jako poválečná doba v nás. Často jsou třeba filmy o tom, jaká je válka, jak bojují nějaké strany, ale málo filmů je třeba o tom, jak vypadá vlastně doba poválečná. Když teda jedna strana dobije území, už vyhrála, už je konec války, oficiálně jsou podepsané smlouvy, toto území už patří této vítězné straně. A znamená to, že v tom území najednou všechno v pořádku? Ne, ty vojáci, kteří tam pořád postupují na tom území, tak si dávají pořád pozor na třeba na nevybuchlé bomby, na nevybuchlé miny, na to, že tam třeba číhají ještě lidi, kteří chtějí odvetu, kteří přesto, že už prohráli válku, tak pořád chtějí
se nějakým způsobem pomstit. Jsou lidé, kteří neví o tom. Jsou příběhy o lidech, kteří nevěděli o tom, že skončila válka, byli někde v bunkru a bojovali dál, přestože už třeba, teď nevím jak dlouho, ale třeba měsíce už válka byla u konce. Takže vojáci, kteří jdou po tom území, vítězná strana, tak si pořád dává pozor, pořád je ve střehu, pořád se je opatrná, kam šlape, pořád je opatrná, když otvírá nějaké budovy, jestli tam nebudou nějaké nástrahy, nějaké pasti, nějaké, jak říkám, nevybuchlé trhaviny, výbušniny. Znamená to, že to území, ve kterém ty vojáci jdou, že jim nepatří? Ano, patří jim. Už válka je u konce. To území patří vítězné straně. Ale pořád ten boj nebo opatrný postup pořád pokračuje. Ta válečná připravenost pořád pokračuje. Stejně tak my. Boj je vyhraný. Ježíš řekl na kříži, je dokonáno. My patříme Ježíši, ale pořád v nás je boj překonávat to, kým jsme, tím, že jsme byli pod vládou hříchu. To, že je potřeba, jak napsal John Owen knihu, umrtvovat hřích. A zase, když se nad tím zamyslíme, kdyby prostě věřící uvěřil a bylo by hotovo a nemusel by už nic řešit, tak co by byl smysl mít teda ještě dál Bibli, nebo co by byl smysl chodit do sboru? Nemělo by to smysl, že by si člověk řekl, já už jsem dobrý, hotovo, není co řešit. Ale opak je pravdou, teď proto chodíme do sboru, proto máme Boží slovo, aby nám to ukazovalo, jakými my jsme a co potřebujeme zlepšovat v našem životě, že nejsme dobří, nemůžeme být sebespravedliví, protože jsme hříšní. Znamení věřícího je, že si uvědomuje svůj hřích a věřící bojuje sám se sebou, se svým hříchem a nemiluje ho. Zase Římanům říká, že přirozeně milujeme hřích, přirozeně se cítíme v pohodlí, v bezpečí, v teplíčku ve svém hříchu a nechceme nějakou změnu. Věřící ale si uvědomuje tu prolezlost hříchem, naši padlost a potřebu se měnit. Stejně takto mluví Pavel, takhle mluví o sobě. A říká o sobě 24. verš, já nešťastný člověk, kdo mě vysvobodí z této smrti? Kdo mě vysvobodí, kdo mě může zachránit, kdo mě může změnit? Je to skoro, jak kdyby plakal nad sebou, je to skoro, jak kdyby byl naprosto bez naděje. Co mohu dělat, se ptá. Já věřící, co mohu dělat? Teď bych chtěl vlastně přečíst ten celý monolog Pavla a i o sobě si můžeme říct, je to takhle se mnou? Můžu se s tím ztotožnit? Pavel tady od 15. verše až do tohoto verše mluví o sobě, mluví jako jakýsi monolog o sobě. A stejně tak bych chtěl, když to budeme číst, tak abychom to četli a ukazovali na sebe a říct o sobě, je to takhle se mnou? Takže od 15. verše Pavel říká, a i my bychom měli říct, nerozumím to, co dělám, tomu, co dělám. Vždyť nedělám to, co chci. Nýbrž činím to, co nenávidím. Činím-li však to, co nechci, souhlasím se zákonem, že je dobrý. Ale pak již to nekonám já sám, nýbrž hřích, který ve mně přebývá. Vím totiž, že ve mně, to je v mém těle, nepřebývá dobré, neboť chtít dobro dokážu, ale konat už ne. Vždyť nečiním dobro, které chci, nýbrž zlo, které nechci. Jestliže však činím to, co nechci, nedělám to již já, ale hřích, který ve mně přebývá. Nalézám tedy tento zákon, když chci činit dobro, je při mně zlo.
podle vnitřního člověka radostně souhlasím se zákonem Božím. Vidím však jiný zákon ve svých údech, který bojuje proti zákonu mé mysli a činí mě zajatcem zákona hříchu, jenž je v mých údech. 24. verš. Já nešťastný člověk, kdo mě vysvobodí z těla smrti? Kde je z tohodle východisko? Kde můžu najít změnu? Odpověď je v 25. verši. Bohu buď dík skrze Ježíše Krista, našeho Pána. Bohu buď dík skrze Ježíše Krista, našeho Pána. Tak tedy tentýž já svou mysli soužím jako otrok zákonu Božímu, ale svým tělem zákonu hříchu. 25. verš je odpovědí na to, nejenom jak člověk může být spasený, jak může přejít z panství, z nadvlády hříchu pod nadvládu Ježíše, pod cestu, která vede k životu, ale také odpověď na to, jak se můžu vypořádat, jak mohu bojovat s hříchem. Jak to můžu zdolat všechno? A odpověď je Bohu buď dík skrze Ježíše Krista, našeho Pána. Můj Pán Ježíš Kristus, můj Pán a můj Spasitel. Pavel si uvědomuje, že nedokáže zachránit sám sebe a ani boji s hříchem nezvládne sám. Nespoléhá na sebe, neříká díky Bohu, že by vzal Boží jméno nadarmo, díky Bohu, že jsem tak dobrý. Neříká díky Bohu za to, že mám tak dobré učitele, farizeje. Neříká díky Bohu za to, že jsem našel manželku, která, díky které teď si žiju spokojený život. Díky Bohu, že nikoho nemám a sám jsem spokojený tak, jak jsem sebespravedlivý v tom, jak žiju. Ne, on říká, já jsem hříšný a jediné východisko, Bohu dík, Bohu buď dík skrze Ježíše Krista, našeho Pána. On mě zachrání, on mě spasil, on jemu patřím, on je můj Pán. On dobyl to území. On je vítězem toho území. Přestože když procházím po svým životem, tak narážím pořád na hřích, ale Pánem toho území je pořád Kristus. Ten dům, o kterém jsem mluvil, patří Ježíši Kristu. On je Pán. Našeho Pána. To je Božím plánem, to je Boží východisko, to je od Genesis, od prvních veršů Bible, kde čteme o Bohu, kdy to jakési první evangelium řekl Adamovi a Evě, Bůh řekl, pošlu někoho, pošlu zachránce. Dvacátý pátý verš, znovu, Bohu buď dík skrze Ježíše Krista, našeho Pána. Pavel ukazuje na Krista, ne na sebe. Neříká o svých zkušenostech, nemluví o tom, co kde kdy zažil. Určitě toho měl spoustu. Pavel procestoval skoro celé Středozemí, nebo velkou část toho, cestoval po moři, často byl ztroskotaný, byl ve vězení. Určitě měl spoustu příležitostí o tom sdílet, co se dělo v jeho životě, jak něco zvládl, jak unikl smrti, ale přesto pořád neukazuje na sebe, na to, co on prožil, ale ukazuje na Krista. Pavel ukazuje na Krista, ne na sebe. Ani neříká, že čeká na světlejší zítřky. Bude to dobrý, všechno bude v pořádku, nějak se to vyvrbí, nějak se to změní, bude to konec konců dobrý. On říká, ne, Kristus je má jediná naděje, je naše jediná naděje. Říká našeho Pána. Dík skrze Ježíše Krista, našeho Pána. Věřící nejenom dokáže stotožnit svůj život s těmi verši 15 až 24, nejenom, že chápe to, co čte, nebo to, co říká Pavel, píše Pavel, ale
život věřícího je postaven na tom verši 25. Bohu buď dík skrze Ježíše Krista, našeho Pána. Zase i tady Pavel píše v přítomném čase, nazývá Ježíše naším Pánem, neříká něco, co bude nebo co bylo, píše jako věřící, protože Ježíše nazývá svým Pánem. Boj, který v nás je, ať už si to připouštíme nebo nepřipouštíme, Boží zákon je dobrý, Bůh je dobrý a my nejsme dobrý. Ať si žijeme, jak chceme. My nejsme dobrý. Boj, který v nás je, nezvládneme sám. A proto máme třeba sbor. Ne, aby nám to ubíralo na čase, ne, aby nám to nějakým způsobem ubližovalo, ne, abychom museli jako introverti někam chodit a bavit se s lidmi a být vystavení kontaktu s lidmi. Máme sbor právě také kvůli tomu, abychom spolu četli Boží slovo a připomínali si to, co je správné. Jak dobrý Bůh je a jak my potřebujeme růst. A stejně tak to říká Židům 10.25. Nezanedbávejte své společné shromažďování, jak mají někteří ve zvyku. Nýbrž povzbuzujte se a to tím více, čím více vidíte, že se ten den přibližuje. Choďte do sboru, říká. Nezanedbávejte společné shromažďování. Povzbuzujte se. Můžete růst společně. A to neplatí jenom o sboru, jako o skupině lidí, ale i o jednotlivcích. Přísloví 27.17. Jako se železo ostří železem, tak člověk ostří tvář svého blížního. I jako jednotlivci se můžeme společně modlit a diskutovat, probírat Boží slovo a poznávat, jakými nás Bůh chce mít víc a víc. Skutečný věřící miluje Boží zákon. Miluje, jak říká Pavel, to dobré. Hloubce svého srdce miluje Boha, chce mu sloužit a chce dodržovat jeho zákon. Ale jak Pavel říká zase, ale bojuje sám se sebou, bojuje se svými údy. Bojuje s tím, co dělá, na co myslí. Bojuje sám se sebou. A teď otázka zase pro nás. Kým jsi teda ty? Jsi dobrý člověk, jak říká jeden známý evangelista. Myslíš si o sobě, že jsi dobrý člověk? Když bys porovnal svůj život tady s Pavlem, který je nám příkladem, napsal velkou část Bible, je to zkušený věřící, je to jeden z mála lidí, mimo teda apoštoly, který vůbec viděli Ježíše a jako takovou výsadu měl málo kdo vůbec, kdo kdy žil. Nazývá Pavel sebe dobrým člověkem? Nazývá, vyvyšuje sebe, jako podívej se, jak žiju já jsem v pořádku, jsem úspěšný v tom, jak žiju. A nebo říká Pavel o sobě opak. Pavel říká, všechno, co vám tady píšu, je nejen typické pro mě, ale je charakteristickým znakem věřícího. Věřící chce dělat dobro, děláme však opak a hřešíme. V té druhé půlce 25. verše to shrnuje zase a říká, tak tedy tentýž já svou myslí sloužím jako otrok zákonu Božímu, ale svým tělem zákonu hříchu. Pavlovi nevládne hřích. Jeho cesta, jeho život nevedl, ani v tohle chvíli nevede ke smrti. Ale patří Bohu. Pána Ježíše Krista nazývá svým pánem. On říká, věřící poznává víc a víc, jaký to je boj s hříchem. Boj, válka. Ale zároveň poznává i skrze to víc a víc svou závislost na Kristu. Čím víc poznávám
jak jsem hříšný. Čím víc poznávám, jaký já skutečně jsem, tím víc poznávám, jak obrovská ta oběť Krista byla. To, co nesl na kříži, to nebylo symbolické, to nebylo, že by ukazoval nějak zas na sebe, že by chtěl být pyšný, ale Kristus nesl mé hříchy na kříž a za ně umřel. O to víc poznávám Krista, o to víc poznávám, jak jsem vděčný Kristu, že zemřel za moje hříchy. A věřící se i pokorně podřizuje Božímu zákonu. Vidí, tohle je dobré. Tohle je standard toho, co je dobré. I když je konfrontovaný tím, tak neřekne pyšně, to mě nezajímá, nesuď mě, neříkej mi, co mám dělat. Ale pokorně se podřizuje Božímu zákonu. Tak to mluví Pavel, tak to mluví těch posledních pět veršů 7. kapitoly listu Římanům. Zase není to příjemné si to připomínat, není to příjemné ani o tom mluvit, ale je to realita, je to pravda, je to skutečnost. Je to, jak jsme na tom my v porovnání s Božím zákonem. Východisko, stejně jako říká Pavel, když říká, já nešťastný člověk, kdo mě vysvobodí z těla této smrti, tím východiskem je pořád to, co říká 25. verš, Bohu buď dík skrze Ježíše Krista, našeho pána. On za mě zemřel, můj život patří jemu. Jemu jsem vděčný, jemu chci sloužit. Já chci být víc jako on. To teď není jedno, jestli tomu s tím souhlasíme, nebo že bychom si řekli, jo, tomu věří reformovaní křesťané, já jako jiný křesťan věřím Bibli takhle trošku, každý má svoji víru, každou má svoji cestu, všechny cesty nějak vedou do nebe, já jsem v pořádku, já si tomu budu věřit, jak chci. Nezáleží na tom, jestli to přijmeme nebo nepřijmeme. Každý z nás bude stát jednou před Bohem. Každý z nás bude před Bohem stát před soudem. Každý z nás bude vydávat svědectví za svůj život. Každý z nás, ať už s tím souhlasí nebo nesouhlasí, ať už četl list Římanům celý, nebo vůbec ho nečetl, nebo četl vůbec Bibli, každý z nás bude stát před Bohem. A co můžeme říct před Bohem? Co můžeme říct před Bohem, když čteme pátou, nebo první až pátou kapitolu listu Římanům, kde se pořád opakuje hřích, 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 stejně tak před Bohem. Bůh nám ukáže, tady v tvém životě je hřích, hřích, hřích. Co můžeš dělat? Každý z nás před Bohem může akorát říct, já nešťastný člověk, kdo mě vysvobodí z těla této smrti? To každý z nás může říct, ale jenom věřící může říct, Bohu buď dík skrze Ježíše Krista, našeho pána. Je mi odpuštěno jedině skrze Ježíše Krista. Nemohu říct, no jo, to jsou všechno chyby, to jsou všechno přestupky, kterých si já jsem si nějak neuvědomoval. Já jsem v pořádku, ale jinak, nebo podívej se, vyrovnáme to s tím, porovnáme to s těmi dobrými skutky, které jsem dělal. Podívej, jak mám dobré děti, podívej, jak jsem dával na charitu. To Boha nezajímá. Boha zajímá dokonalost. Boha zajímá bezhříšnost. Nemůže nikdo z nás ukázat na sebe. Každý z nás, ať už tomu věříme nebo nevěříme, znovu připomenu, můžeme akorát říct, já nešťastný člověk. Kdo mě vysvobodí z těla této smrti? A odpověď je buď ne, buď ty poneseš vinu za svůj hřích, buď ty dostaneš, co si zasloužíš. Bůh je nejvíc spravedlivý. Bůh je jediný spravedlivý. Bůh je dokonalý ve své spravedlnosti.
a buď dostaneš to, co si zasloužíš, anebo můžeš říct akorát Bohu buď dík skrze Ježíše Krista, našeho Pána. To, co jsem si měl zasloužit já, za mě ponese Ježíš Kristus. Za mě nesl Ježíš Kristus. On je mým spasitelem a zachráncem. On. Kvůli němu tady mohu stát a říct, ano, jsem hříšný. Ano, já nešťastný člověk. Přestože jsem nešťastný, tak ale radostný. V Kristu Ježíši. Ježíš říká zase o sobě, já jsem ta cesta. Já jsem ta pravda i život. Tolik ten dnešní text, tolik, co jsem k tomu chtěl říct. A otázkou zase asi pro všechny, otázkou, kterou bych řekl, je, kdo je pro tebe Kristus? Kdo je Ježíš? Každý z nás, jak říkám, budeme stát před Bohem a budeme zodpovědní za svůj život. Spravedlivě. Bůh není nespravedlivý, že by si na nás chtěl vybít svou zlost. Každý z nás bude stát před Bohem. Každý z nás budeme muset vypovídat za svůj život. A otázkou je teda, kdo je pro tebe Kristus? Tady Pavel teď v celé 7. kapitole nám říkal, nebo to shrnul, řekl nám o sobě, zase otevíral se k nám a říkal nám, kdo jsem, kdo je Pavel. Pavel jako věřící, Pavel jako skutečný, zkušený věřící. A přesto pořád, i jako věřící, přesto pořád všechno směřuje a ukazuje na Krista. On je mým pánem, on je mým zachráncem, Ježíš Kristus, náš Pán. Pomodlím se. Pane, já ti děkuji za tvé slovo. Děkuji ti za Bibli, za to, že je upřímná, že je pravdivá. Za to, že nás usvědčuje. Za to, že je to kniha reality. Pane, dej, ať si to všichni uvědomíme, jak na tom jsme, ať porovnáme každý svůj život s Biblí, s tím, co je dokonalé. A vidíme, že my nejsme dokonalí. Pane, jediné východisko je tvůj plán, Ježíš Kristus, náš Pán. Za to ti děkuji. Za to buď tobě sláva a chvála na věky věků, Pane. Děkuji ti za svého syna Ježíše Krista, který přišel a zemřel na kříži za naše hříchy, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Za to ti děkuji. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Amen.